Závislačky, máme tady vozidlo, který jede přes 126 mil v hodině, tak se na to podívat. Chtěl jsem vám teda ukázat na rychlosti, co mám za vozidlo, ale bohužel tady máme hned nějaký úkol. Chci vás tady přivítat u dalšího dílu z Heavy Patrol, řídíme tohle pěkný Lamborghini a my se jdeme podívat tady na týpek, který je 126 mil v hodině, teda zapne hnusný pás, nebo mě boukne hlava. A uvidíme. Ježišmarja, proč tak brzdíš? No jako, vím, že tady je prudká zatáčka, ale až takhle. Mě by zajímalo, co to bylo za vozidlo, protože to vypadá, že to byl ten bílej auták. No já to zkusím tady obět. A ne, to byl tohle SUVčko. Jo. Dispatch? Dispatch 1028, černýho SUV se značkou 64 ASS 197. Ty vole, tam se vám zranili. Dispatch Tank 4, budu provádět 10-13 tohle černýho pick-upu na User Route 1. Ty vole, proč tak brzděj? Ty vole, ten motorkář by taky chtěl asi dostat přes pusu, že? Co pak bude? Zastavíme? Zastavíme, paráda. Dispatch 1013 černýho pick-upu, 4x4, jedna osoba uvnitř, 1032 negativní, jedná se o zvýšenou rychlost na dálnici. Patřená zbraň ve vozidla. Dobrý den, tady je SHP, chci vidět vaše doklady od vozidla, vaše občanku a pojištění od vašeho vozidla samozřejmě. Výborně, výborně. Takže Jovan Zdravkovič, pěkné jméno jináč, pane Zdravkovič. Pane Jovane, řidič je nervózní, ok. Dobrý odpoledne. Smutné, právě dnes ráno jsem ztratil matku kvůli koronaviru. Je nám to moc líto, než stát, doufám, dělá všechno, co může proti tomu. Máte představu, proč jsem vás teď zastavil? Sadím se, že je to tím zatraceným světlometem, co? Nemyslím si, prosím vás. Takže bezpečnostní pásma, týpek, paráda. Řidiči, vypněte motor. Vydejte klíčky ze zapalování, hoďte je na palubovku, žádný prudký pohyby, ruce nechte na volantu, žádné telekomunikační zařízení, rozumíme si, hned jsem zpátky. Jasně šéfe, jasně. Takže Jovan Zdravkovič, co tady od tebe máme, pane Jovane Zdravkoviči? Má u sebe zbraň, tu jsem dokonce viděl ve vozidle, má povolenou jej nosit. Lov zvířat bez licence, aha, jaký lovec, pitlák. No, jinak je prav v pohodě, co auto, pojištění je prošlý, tak pojištění bychom ním mohli prokonzultovat. Víte, že vaše pojištění vypršelo? Přišel jsem o prachy a peníze nebyly v bance. Ale to jakoby nás nezajímá, my to vozidlo můžeme zabavit. Ne, prosím vás, já nechci odsutit pěšky domů. Mám za vám pak hodně taxika. No, zastavil jsem vás z několika teda důvodů. Jsem si docela jistý, že jich pár znám. Nějaký důvod, proč jedete takhle rychle? To prase mě
podvedlo, já jim to řeknu. Mě nezajímá žádný prase, mě zajímá, že tady pohrožujete lidi pod dálnici a samozřejmě to není pro vás úplně to nejvhodnější. Takže, vážně pane Venči, dostanete pokutu, jo, z následujících věcí. Následující věc, dáme vám pokutu do 4 až 11 mil v hodině. Následně samozřejmě dostanete pokutu za to, že máte pojištěný vozidlo, že prošli. Toč všecko by vás mělo stát do 11 000 korun českých. A máte 14 dní na zaplacení této pokuty. Pokud tak neučiníte, samozřejmě bude se tato pokuta navyšovat. Následně se to může stát až trestným činem. Rozuměl jste tomu? Ano, určitě, určitě. Takže tady dostanete pokutu. Tak. A až vypnu majáky, můžete pokračovat, pane Jovaniči. Dispatch 10.11, vyřešena pokutou 10.98 KOH. U-turn přes dvě čáry. Responding. Responding code 2. Máme tady nahlášené nějaký vozidlo na dálnici. Tak se na to samozřejmě podívat, co se tam děje. Pojedeme pod kodem 2. Občas teda začneme kod 3, protože tady je hrozně velký dopravní provoz. Tak jste normální, ty vole. Dispatch 1023, vidím osobu, která mává, má nejspíš podkozený vozidlo. Dobrý den, tady je SHP, co se vám stalo s vozidlem? No, házel jsem tady signál, ale nikdo mi samozřejmě nepomohl, prostě to vozidlo přestalo fungovat. Jen potřebuji vody vyřešit něco důležitého, ale prostě auto nejede, pomůžete mi? No, takže my můžeme fixnout auto, můžeme zavolat odtahovku, můžeme prakticky ukončit ten callout, můžeme mu zavolat taxíka. Můžeme zkusit auto opravit, třeba to bude nějaká banalita, ale... Nejsem žádný mechanik, jako. Je, omlouvám se. Vy jste tam jenom stál, tak já to pokusím opravit. To vypadá, baterka v pořádku, kapalina dobrá, brzdová. Volej. Vypadá, že to. Ty svíčky, no, ty vypadají taky docela dobře. No, nevím. Třeba to dáme dohromady. Bohužel, šéfe, tohle bude potřebovat servis. Šéfe, zavolám 1051, jo? Zavolám odtahovku na to. Dispatch, žádám si 1051 na můj 1020. Jedná se o poškozený automobil na dálnici kousek od Paleta na User Route 1. Takže šéfe, zavolám vám taxíka, jo? Och, jasně, děkuju, zachránil jste mě. Byl tam včas. Tak jo, už vám jede taxík, šéfe. Jo, to jsem mega rád. Já tam potřebuji čas, víte, jedná se o důležitý věci. Už tady je taxikář. Se nevím, proč je do protisměru, ale už tady je. Paráda. Smějte se. Dispatch.
Poslední call, co byl na našem dispeči, je pod kodem 4. Jednalo se o poškozené vozidlo na dálnici. Neuvěřitelný, že se nedá vyjet. Dispatch responding code 2. 10-4, in route, responding code 3. Code 3, thank you. Máme tady dopravní nehodu, máme to kontrolovat. Takže jdeme tam. Dispatch 1023, ty dopravní nehody, kterou mám kontrolovat. Jdeme zajistit dopravu. Dobrý den, officer. Opatrně, opatrně. Tak jdeme zajistit tu opravu. My uděláme to, že to tady stáhneme do jednoho pruhu. Tohle je scene manažer. Dáme, aby jeli co nejpomalejc, aby dodržovali pravidla, rychlost na tom pointu a jdeme na to, jo? Hned na to půjdeme. Takže sem. Pojedou takhle tady opatrně okolo, takhle opatrně to okolo budou projíždět. My tady ještě dáme teda jako značky, že se něco stalo. Tak a jedem. My tady následně dáme na to tady kužely, aby tady bylo vidět, že se něco stalo. Tak. Ta bude muset být přes dva pruhy, protože jinak oni nebudou na to jakoby reagovat. Takže to bude muset být takhle přes dva pruhy. No a ty pera pojedou vlastně takhle kolem dokola. Tak a dáme sem takhle zase kužely kolem mýho auta, aby bylo vidět, že se něco stalo. Máme resetovat kužely. No a máme to. Paráda, máme to hotový, provoz vyřešený. Hasiči to tady krásně vyřešili. Paráda, koši, pěkně se to vyřešili. Parádní práce, kontrolovali jsme krásně provoz. No a máme hotovo. Sanitka nám odjela od dopravní nehody, máme teda zajištěnou tady tu oblast. To samozřejmě budeme teď otevřít. Já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste like, odběr a sdílení. A uvidíme se v dalšího videa. Zatím, ahoj.